700. Je to taková stálice u dneska už rakouského výrobce, která určitě potěší všechny nadšence, který mají rádi jak offroad, tak nějaký ježdění po silnici. To, že to není vyloženě silniční záležitostí, tak to připomíná třeba ten displej, který je úplně základní. Je tady možnost vypnout si ABS, tady máme možnost vypnout kontrolu trakce, což je dobře, to by ani jinak být nemohlo. Je takový zvláštní, že u téhle motorky kontrola trakce vůbec je. Ale tak třeba někomu to přijde vhod, mě spíš vadí ten způsob toho vypnutí. Na silničkách a na cestách, na asfaltkách se mi líbí, že ta motorka upaluje 120-130, dokáže jet. Je dobrý, že tolik nevibruje, tak jak bych třeba u jednoválce čekal. To je určitě dobrý. No a taky mi přijde, že tolik necuká, jako to bylo jako dřív. No a pak člověk právě zmizí tímhle způsobem z asfaltek a jde se bavit a to je ta paráda. Tenhle rám už napovídá, že ta motorka je od ostrýho Endora úplně někde jinde. Ta stavba je jiná, je tam delší rozvor, motorka je větší, má poměrně široký sedlo. Je dobrý, že už u této verze je sedlo, který tolik neklouže. Dřív tam bylo takový žluto-modrý, bylo pěkný, to jo, ale hrozně klouzalo. Tady je výhoda, že tahle motorka je poměrně štíhlá.